Pokud zavítáte do malebné slovenské obce Čičmany, nacházející se v kotlině Strážovských vrchů v okrese Žilina, budete si připadat jako v pohádce. Nejvýše položená obec proslula svými malovanými dřevěnými chalupami, které zdobí různé vápnem malované ornamenty. Díky této jedinečné lidové architektuře byla v roce 1977 obec prohlášena památkovou rezervací. Původní obyvatelé Čičman se zabývali zemědělstvím, chovem ovcí, výrobou papučí a výrobem a prodejem brinzy. Původ obce vychází z balkánského vlivu a název má pravděpodobně indoevropský prazáklad, který ve staroslověnštině znamená usedlost ve vrších. První zmínky o obci jsou z roku 1272. Protože Čičmany stojí na mokřadu, aby je lidé izolovali od vlhkosti, natírali je zvenčí i zevnitř vápnem. Později, když už měli chalupy kamenné základy, začali asi před 200 lety malovat na své chalupy různé jednoduché lidové ornamenty, například srdíčka, vlnovky, slepičky a jiné. Památkovou rezervaci tvoří 136 dřevěnic s bílou výzdobou, připomínající perníkové chaloupky. V Radenově domě a domě číslo 42 byla zřízena stálá národopisná expozice ze života lidí Čičman. Kromě dřevěných domečků je v obci barokní kostel Povýšení svatého kříže z roku 1688. Čičmany jsou ukázkou zachovalého historického dědictví předků. Proto neváhejte a tento krásný kout Slovenska určitě navštivte.